Ale Johanka jak už je vybavená, člověče. Nazdar, strejdo. Ale máš tam místo? Já nevím, jak chceš. To je malinký, tam dáme. Čau, princezno. Čau. Na čem to sedíš? Na 4. Na 4kolce. Hustý. Tak umí to něco? Otočíš se, to máš nějaký moc velký. Mirďo, ty to máš nějaký pidi. Potřebuješ novou, viď? No. Ty umíš takhle couvat už, jo? Hodně dobrý. Hezky. Tak si pěkně přepíná ty převodovky. To máš teda vymazlený. Laurin Clement. Jedem. Závodníci. Dělej uka drifty. To je jízda. Je úplně profesionál to, víš? Jedem. Jedem, ale já se vezu. To je můj řidič, jo. Je dobrý, prý máš zastavit, hele. Já jedu. No, tak tady už se to vozí úplně na jiný bomby. Můžeme vytrubičit, jedem. A Johanka bude dole brzdit a Miri pomalu, jo? Hele, já si myslím, že to je elektrická 4kolka a ne manuální. Tak jí svez na bobek. Počkej, jak se to utrhne, jo? 2, 3. A drifty. Jsme tu, jsme v cíli. Jsme u dědy. Víš, takhle hezky dělá Andělička, jo? No už ho vidím, ale ten je krásně vidět. Jsi úplně andělíček. Ale ty už taky, jo? Teda. Čert umí dělat andělíčka, to je zajímavý. Co ještě máme? My to jinak neodvezli. Voní, vesničaní.